Dobrý den. Dnes se koná historická událost. Miliony lidí z celého světa se sešly, aby se dozvěděli pravdu. A to je nesmírně důležité, zvláště nyní, v této těžké době pro celé lidstvo. Protože teď probíhá válka. Nepřítel už dorazil. Už je v našich domovech. Ničí všechny a všechno. Útočí a my ani nevíme, že přišel. Dobývá naše domovy, naše země. A my se snažíme hrát na straně nepřítele. Ustupujeme. Předstíráme, že si nevšímáme, co se děje. Zatímco on zabírá naše území. Nepřítel útočí. A útočí tvrdě. Klimat je náš společný nepřítel. A kolaboranti, ti, kteří bojují na straně nepřítele, odvádějí naši pozornost od skutečného vnějšího nepřítele a tvrdí, že naším nepřítelem je ten vnitřní, jehož jsme splodili svým antropogenním faktorem. Kolaboranti vědomně a dobrovolně spolupracují s nepřítelem. Ke škodě svého státu, ke škodě své rodiny, ke škodě nás všech. Vůli svému prospěchu, svým peněženkám, svým dortíkům se staví na stranu nepřítele a dál vyprávějí pohádky, které nás rozdělují a štvou proti sobě. A kvůli ním tuto válku prohráváme. Neklademe žádný odpor. Vzdáváme se vlastního domova, vlastního života. A to je výzva pro celé lidstvo. A kolaboranti nám říkají, abychom v klidu spali. Jaký klid, když už válka skutečně probíhá? Což pak se chceme nechat zničit klimatem? Nepřítel je už v našich domovech. A bezprecedentní případ svévolné vlády těch, kterým jsme dali svou moc, vrcholí. Zakazují nám svobodně komunikovat. Když mluvíme pravdu a nazýváme vše pravými jmény, kolaboranti ze spotřebitelského formátu nám zacpávají ústa. Zamlčování a lež dominuje ve společnosti. Teď už ani nemůžeme říkat pravdu. Řekneš něco na sociálních sítích proti kolaborantské ideologii antropogenního faktoru a CO2 a je to. Jsi zakázán a zablokován. Je to boj proti nám, proti lidstvu. A to všechno jen proto, aby se někdo na vrcholu pyramidy moci mohl dávit dortíky. Dnes, právě teď, umírají lidé. Klimat nás ničí a oni dál lžou a profitují z našeho trápení. Zavírají ústa skutečným novinářům a za 30 stříbrných si kupují ty, kteří jsou ochotni psát jejich objednanou lež. Pánové, vždyť my to všechno vidíme a chápeme, zatímco oni berou životy. A my, muži, obránci vlasti, mlčíme? Nebo nejsme muži? Jsme zbabělci? Naše děti, naše rodiny jsou pro nás svaté. A my je dáváme, své rodné a blízké, na roztrhání těmto bestiím. Dokud nepochopíme jednu prostou pravdu, že jsme všichni jedna rodina, nenajdeme východisko. Pravda je taková, že buď si vzpomeneme, že jsme lidé, nebo pojdeme jako toulavý pes, protože domov nám velmi brzy vezmou. Rozdělovali nás posledních 6000 let. Učili nás zabíjet jeden druhého. Jsme kaleni válkou jeden proti druhému. Tak pojďme využít tyto tisíce let vybroušené návyky proti nejzákeřnějšímu nepříteli, kterému jako lidstvo čelíme poprvé. Musíme v sobě najít odvahu a sílu vytrvat. Chceme-li zvítězit, musíme se sjednotit. Jinak je to prostě zrada našich blízkých, našich dětí, našich vnoučat.
Tato doba, ve které žijeme, vyžaduje skutečnou odvahu. Skutečné hrdiny, ne ty, které nám ukazují ve filmech. Odvahu říkat pravdu. Chvála Bohu, že dnes takoví hrdinové existují. Jsou to obyčejní lidé, kteří povstanou, když je země v nesnázích. Navzdory všem zákazům kolaborantů ze spotřebitelského formátu vstávají a zvedají ostatní, mluví pravdu, brání náš společný domov, naši jedinou planetu. A my pevně doufáme, že takových lidí se k nám bude přidávat každým dnem více a více. Právě takové planetární hrdiny potřebuje celé lidstvo. Hrdiny, kteří skutečně mohou zachránit naši civilizaci. Bez nich nás náš společný nepřítel klimat zničí. Právě teď probíhá válka a my na to nesmíme zapomenout. Tvořivá společnost je jediným funkčním modelem schopným zachránit lidstvo. A proto tento projekt ze všech sil podporuji. A stejně jako mnozí z nás, jsem i já jeho sponzorem. Věřím, že sponzorování projektu Tvořivá společnost je tou nejlepší investicí nejen do naší budoucnosti, budoucnosti našich dětí a vnoučat, ale také nejlepší investicí do budoucnosti celého lidstva. Tuto válku můžeme přežít jen tehdy, když se sjednotíme. Musíme sjednotit nejen naši vůli, ale i všechny naše zdroje a vědecký potenciál. Je to jediná šance pro celé lidstvo. Jen tak budeme schopni vzdorovat našemu nepříteli. Klimat totiž nevede dobyvačnou válku, ale válku vyhlazovací. A tento nepřítel zajatce nebere. Ale my jsme lidé. My chceme žít. A proto musí celý svět vědět, že válka už probíhá. Nastal čas pravdy.